My jsme taky chtěli, abyste si naši přednášku zapamatovali. Bohužel jsme nepřinesli bílý pláště a paruky, ale přinesli jsme si mě. Já jsem Vítě Novák a se mnou je tady vynálezce slova implantace a toho stolečku z MacBooku, co se vám tak líbí na Twitteru, Filip Melík. Oba dva jsme vývojáři na Heuréce a rádi bychom vám pověděli něco o tom, jak jsme určitou část dat, u kterých to dávalo smysl, se snažili přesunout z relační do grafové databáze. Tak, protože každá správná přednáška má nějakou osnovu, tak my jsme si tady taky jako připravili, jenom abyste věděli, o co půjde. Takže, jaká byla motivace tohoto z toho našeho snažení? Jak jenom zmíním, že to je ten přenos těch dat z MySQLky do grafové databáze. Tak jednak jsme si chtěli vyzkoušet nějaký nový technologie, nějaký nový sexy technologie, a protože jsme to dělali na doporučovacím systému, tak jsme museli produkťáky nějakým způsobem přesvědčit, aby nám to dovolili hrát si s novýma technologiemi a nevyvíjet to, co se má. Takže jsme jim museli nakecat, že jim tím zvýšíme počet produktů na objednávku. Proto je tam ta závorka. No a ten příklad vám vysvětlíme v zápětí. No, na obrázku vidíte detail náhodně vybraného produktu u nás na Heuréce. Doporučovací systém by měl fungovat zhruba tak, že když si ho uživatel přidá do košíku, tak se mu snažíme k tomu nabídnout i nějaký další produkty na základě toho, co si ostatní uživatelé dohromady s tímhle produktem kupovali. Takže v momentě, kdy přijdete k nám na stránky a rozkliknete si detail produktu tohoto z toho gelu, kliknete na tlačítko koupit, který tam je hezky rozsvícený, tak vám vyskočí nějaký pop-up s těma doporučeníma. Tadyhle k tomu konkrétnímu gelu vidíte, že si lidi kupují 50 odstínů temnoty, potom dva různých druhy kondomů a nějaký kartáčky na zuby. My o tom většinou radši nepřemýšlíme, proč ty výsledky vycházejí tak, jak vycházejí, ale je to prostě, jsou to tvrdý data a nevycucali jsme si to úplně z prstu, no. Nebo z něčeho, no to je jedno. Takže tady máme takový grafík. Mimochodem nám ho trvalo docela dlouho vytvořit, protože jsme neměli po ruce našeho kontrolce kontrolové specialistů. Analytics se to jmenuje. Jo. Takže jsme to museli udělat sami a ten graf vyjadřuje počet, nebo respektive nárůst dvou produktových objednávek v procentech. A je tam vidět, že ten stoupající trend od srpna do toho prosince, kdy jsou samozřejmě Vánoce, takže je tam takový pík, špička, a samozřejmě po Vánocích ten trend je klesající, protože lidi nemají prachy a už nic nenakupujou. A my jsme zhruba někdy mezi prosincem a lednem, tuším, že to bylo 20. ledna, nějak tak. Zhruba někdy, jak je tam ta šipka. Není to důležitý, ale ta šipka vyjadřuje moment, kdy jsme nasadili tady tu feature toho crossovu, nebo toho doporučovacího systému. A je tam vidět trošičku, že se nám to podařilo vylepšit. Takže takhle to zhruba vypadá. Tak, princip toho crosselu, co máme my, tak jsem si tady dovolil ukázat na příkladu. Máme tam dva náhodně vybraný anonymní zákazníky. Jeden ten nalevo přijde k nám na Heuréku a dá se do košíku gel a 50 odstínů temnoty a normálně tu objednávku odešle. My si to někde zalogujeme, že si koupil ty dva produkty. Pak úplně shodou náhod přijde druhý anonymní zákazník, který si koupí to též a my to zase někam zalogujeme. Tyhle ty surový data se potom zpracují jakýmsi magickým algoritmem a z toho vypadne tabulka, kde je vždycky unikátní vazba dvou produktů a případně nějaký rank, nějaký ohodnocení té vazby. No a protože u nás je vždycky tlak na to, aby se tadyhle ty nový featurey nasazovaly co nejrychleji a co nejdřív, aby se ukázala jejich opravdická business value, co nejkratší možný době, tak jsme museli, nebo my jsme i chtěli ve skutečnosti použít nejdřív ty technologie, v kterých jsme zvyklí dělat a v kterých jsme dělali doteď. Nebylo to jenom kvůli tomu biznisu, bylo to taky hodně kvůli tomu, že je dobrý, když pak nasadíme nějakou novou technologii, která je neprobádaná, kterou neznáme,
Takže chceme mít s čím to porovnat. Chceme umět říct, jestli to nové řešení je opravdu lepší, než kdybychom to sami udělali v tom starém řešení. Takže jsme tak jako zabili dvě mouchy jednou ranou a rozhodli jsme se nejdřív to zkusit zpracovat v tady těch dvou technologiích a vidět, co se stane. Není to nic složitýho, prostě a jednoduše nejdřív si zagregujeme ty víceproduktové objednávky. Je to rozdělený do tří procesů, který následují po sobě. Ten první vybere ze všech objednávek ty dvojice a pro každou tu dvojici z každé objednávky vytvoří nějaký řádek v nějaký tabulce. Po něm běží další proces, který už dělá agregaci nad touhle tabulkou a agreguje ty data za určitý časový období. To znamená, že v té výsledné tabulce už bude uložená informace o tom, že za poslední měsíc si tady tu dvojici produktů koupili 4 lidi, za poslední 2 měsíce si ji koupil jenom jeden člověk a za poslední půl rok už míň. A pak přijde třetí proces, který ještě agreguje tuhle tu tabulku a už do nový tabulky sype ty dvojice jenom jednou. Každá dvojice je tam jenom jednou s nějakým rankem, který se zakládá na údajích z té předchozí tabulky a to je ten výsledek tady toho celého té magie, kterou jsme měli. On to zase taková magie není, že jo? Ale měli jsme to, to je prostě pro porovnání, abyste pak věděli, co jsme vlastně nahrazovali těma novýma technologiema, tak je to právě ta magie. Samozřejmě těch objednávek je velké množství a to znamená, že to má docela velký zátěžový dopad na databázi, protože prostě jsou to desítky milionů inzertů během pár hodin, což je relativně hodně. My to samozřejmě jako víme, že se s tím musí zacházet trochu opatrně a umíme s tím zacházet, nicméně opět je tam vždycky ten tlak dávat to na produkci co nejdřív. Takže, když nám to krásně běželo na vývojovém prostředí, tak jsme si řekli bezva, dáme to ven a ukázalo se přesně to, co jsme prostě odhadovali, že nám to trošku pozlobí tu aplikaci. My samozřejmě s tím umíme pracovat, dokonce mám pocit, že na minulém develu tady nějaký borec od nás měl přednášku o optimalizaci. A nemenoval se Novák? Jmenoval se nějak hrozně podobně jako já. Vítě Novák. Takže jsme se podle toho zařídili. Ale zároveň jsme si samozřejmě řekli, že tohle to není ta správná cesta a nastal čas konečně pro ty nové technologie. Tak a dostáváme se k Hadoopu. Kdo z vás někdy slyšel o Hadoopu? Super. Kdo z vás někdy s ním pracoval reálně? Paráda. Tak, kdo neví, co je Hadoop, tak jenom ve stručnosti. Je to nějaký framework, který slouží k masivní paralelizaci výpočtů na vozovkách nekonečně strojích, což samozřejmě není úplně pravda, ale ta škálovatelnost tohoto z toho frameworku je opravdu veliká. A my jsme o tomhle tom slyšeli poprvé někdy zhruba minulý rok na jiné konferenci, kam jsme šli teda proto, protože v ceně stupenky bylo kafe a pivo zadarmo. Takže tolik k Hadoopu. Ale jako side effect to mělo, že jsme se tam dozvěděli o Hadoopu. Tak. A my jsme tady tu magii, kterou před chvilkou Vítě vysvětloval, zkusili přenést do toho Hadoopu. Takže co jsme udělali, bylo zhruba nějaký schéma to, co jsme udělali tady na tom obrázku. První ten proces, který Vítě popisoval, to hledání těch vazeb v databázi zůstalo stejný. Z té databáze se jenom čte, takže to je v pohodě. A hledáme tam nějaký ty vazby a ty potom sypeme do nějakého obrovského souboru. Protože těch objednávek máme denně třeba 10 000, tak jich je opravdu hodně těch vazeb a tím pádem ten soubor je docela veliký. Tenhle ten soubor s těma vazbama nasypeme do prvního MapReduce jobu, který z nich udělá ty agregovaný data. Vytvoří jakýsi mezisoubor, to je jako mezikrok, a tenhle ten soubor s agregovanýma datama nasypeme do druhého MapReduce jobu, který supluje zase ten job, který byl původně napsaný v tom PHPčku a v konjunkci s tou databází, s tou MySQLkou.
No a výsledkem tohoto z toho snažení je, že vypadne nějaký výsledný soubor, kde jsou ty vypočtené vazby, po kterých prahneme, aby jsme mohli doporučovat lidem ty produkty. Důležitý je tam ještě zmínit, že tím hlavně odpadla ta zátěž té databáze, protože kompletně se ty data ukládají opravdu do file systému, který zase Hadoop má svoji vlastní implementaci nějakého škálovatelného úložiště, který řeší všechno za vás, když vám to výkonově nebo prostorově nestačí, tak prostě jenom přidáte další node a vůbec nic nemusíte řešit navíc. Jmenuje se to HDFS, když tak. A je to součástí toho frameworku, takže by vás to zajímalo, k tomu můžete jednoduše prozkoumat. No a tím se dostáváme k zajímavější kousíček technologii, to je Titan. Co to Titan je? Slyšel jste někdo o Titanu? Nebo vůbec o grafových databázích obecně. Nebo obecně, Titan je grafová databáze, tak kdo slyšel o grafových databázi? Super, tak nějaký povědomí tady je. Takže my jsme zvolili tuhle grafovou databázi na to, aby jsme to ozkoušeli, jak by ten cross-sell mohl fungovat, protože v podstatě ty data jsou reprezentací nějakého grafu. Mám nějaký produkt a k němu jsou nějaké doporučení. Takže jsme se rozhodli to vyzkoušet, aby jsme to úplně viděli s tím MySQLky. Titan je open source, pod Apache 2 licencí, takže to můžete v pohodě vyzkoušet, můžete to i nasadit na produkci bez problému. Mají mimochodem velice aktivní komunitu a velmi rádi poradějí, takže pokud byste chtěli vyzkoušet, tak doporučuji. Jinak, ten Titan se ovládá, nebo v úvozovkách ovládá pomocí nějakého skriptovacího jazyka, který se jmenuje Gremlin. Gremlin je nějaká nadstavba nad Groovy a je to skriptovací jazyk, který je společný pro většinu grafových databází, těch známějších. Můžete s tím dělat dotazy na, i na Neo4j a podobně. Takže, co my jsme udělali, ty data z toho Hadoopu, jak jsem tam měl tu, ten flowchart krásný, tak ten soubor s těma výslednýma datama, samozřejmě jsme potřebovali nahrát do toho Titánu. Takže jsme si museli napsat nějaký Gremlin skript, který to dělá. Ukázku takového skriptu máme tady. Není to žádná nádhera, nevím, jestli to vidíte, tady to třeba není moc ostrý. Každopádně jde tam o to, že pro každý vstupní soubor uděláme nějaký wrapper nad, tím, nad instancí grafu, který je určený k tomu, aby se tam dal nahrávat víc dat najednou, protože jinak se to dělá v rámci jedné transakce, jeden dotaz, a to by trvalo strašně dlouho. Tohle se to nějak úplně odděluje a pracuje to s pamětí, nic to nezamyká, takže je to hrozně rychlý. A v podstatě tam jde o to, že se podíváme do toho grafu, který už máme, jestli tam nějaký ten node existuje. Pokud existuje, tak si jenom uložím do proměnné jeho instanci. Pokud neexistuje, tak ho vytvořím. Pak se udělám tu samou operaci pro ten druhý node, pro ten druhý produkt. V momentě, kdy existuje, tak se jenom vytáhnu, když neexistuje, tak ho vytvořím a pak mezi nimi udělám tu vazbu s tím rankem. To je to, co jsme vypočítali. Takže takhle v tom grafu spojuju ty produkty a mají vždycky nějaký rank. No, ovládání nebo vůbec komunikace nebo dostávání těch dat nebo dotazování se na ty data do grafové databáze je poměrně jednoduchý, hlavně proto, že prostě dává smysl, aby ty data byly uložené tak, jak jsou uložené. Je to jiný přístup, než je v relační databázi. Takže když dává smysl ty data tak mít, tak je pak opravdu jednoduchý k ním přistupovat, zvládne to i cvičená opice, takže aby jsme vám to dokázali, tak si Filip nacvičil tady nějaký příklad. Tak já bych vám rád jenom ukázal v rychlosti, jak jednoduchý s tím Titánem je pracovat. Jde vlastně, já teda ho nebudu stahovat, už ho mám předstažený, vidíte, že tam mám nějaký zip, teda doufám, že vidíte. Jo, jo. Super. Takže stáhl jsem si Titan server. Normálně dejte github.io/Aurelius/Titan, nebo to jdete do Google, ono vám to najde. Takže, abych to nainstaloval, tak to rozbalíme, tím se vytvoří složka, mám tady Titan, takže do ní vlezu a rovnou vlezu do adresáře bin, protože tam se nachází gremlin.sh, takže já si pustím tu gremlin konzoli, to je ten skriptovací jazyk, kterým se ten Titan jakoby ovládá. Takže pustíme si gremlina. To je nás pěkně vykouk. Má to skoro tak krásný logo jako netetester. Tak. A abych vám to ukázal na nějakém příkladu, tak jsem si tady připravil takovýhle jakože grafík. Je to hrozně jednoduchý, uděláme si 4 vrcholy, jeden budu já, druhý bude Vítek a další 2 vrcholy bude Devel konference a Heureka. Jo, takže začneme, abych vám ukázal, jak je to hrozně easy.
tak se převneme do terminálu, vytvoříme si ten graf, protože zatím žádný nemáme, takže musíme ten graf nějak vyrobit. Tak, tímto s tím mu říkám, vytvoř mi graf a jeho data ulož do TMP a do složky třeba test devel, to je asi úplně jedno, a vrátí nám to instanci grafu. Když pro kontrolu udělám tady ten dotaz, což znamená, řekněme, kolik tam je vrcholů, on tam vždycky bude plakat, že nemá indexy. A samozřejmě bych mohl vytvořit indexy, ale trvalo by to trošičku díl. Nicméně, on to až tady dole. Vidíte tam? Na tu nulu, co je dole? Super. Tak ta nula znamená, že teď v tom grafu momentálně nic není. Tak teda vytvoříme třeba tady vítka. Tak, je to hrozně jednoduchý. Je tam metoda advertex. Jo, ale ještě musím dělat tohle. Advertex. Identifikátor nastavím na nulu, protože Titan s ním neumí pracovat. Takže dáme tam, že jméno je Vítek a že type je člověk. To mi vychotí. Dobře, to se úplně nepovedlo. Ještě by to chtělo ukončovací závorku. Dobře, taky ne. Skoro každá cvičená v opice. Tak, tak. Ty jo. Kde pak je asi chyba? Dobře, to se úplně nepovedlo. Klasika, prostě, když to člověk ukazuje, tak to nefunguje. A při tom výdelně po obědě nám to fungovalo? Aha, jo, myslím, tady je nějaký horší problém. To mi úplně nešlo, to zkusíme znovu. Já jsem si naštěstí, protože jsem tušil, že se něco stane, tak jsem si tady krásně připravil takhle nádherný ten. Až to tam blbě. Tak, super. Teďko bych tam nic neměl mít a zkusíme to teda ještě jednou. Já doufám, že se to povede. Tak, co jsem to říkal? Že chci vytvořit tebe? Mě? Jako člověka, prosím. OK. Takže name. Bude Vítek. Type. Bude člověk. Vzorem to a teď by to mohlo projít, doufám. Super. Yes. Tak, máme vytvořený první vertex. To je anglický výraz pro ten vrchol. Já si to pletu, protože většinou to vysvětluju v angličtině někomu. Vrchol. Vrchol, je to česky. Takže, protože jsme ztratili nějaký čas tím, jak by to nefungovalo, tak naštěstí tady mám to. Já tady jenom dopíšu, že jsem vytvořil tebe Vítku, viď? Nevadí. Tak já vytvořím tady ještě tohle si to, protože to nepotřebujeme. Super. Tak ještě vytvořím sebe. By mohlo. Tak jsem mu dal type v opice, no dobře. Tak příště. Tak, a teď mezi těma vrcholama vytvoříme ty vazby. Jo, takže, zase. Máme, teďkonc máme v tom grafu tohle z toho, prostě jenom osamocený vrcholy a nic z toho. Tak tam uděláme tyhle ty vazby. Dvě vazby, že Filip a Vítek přednáší na Develu a jedna, že Eureka sponzoruje Devel. To prosím vás není žádný, jako že bychom si tím chtěli chlubit, nebo, no tak jako trochu jo, ale ne jako úplně, že bychom... Takže... Jsme jenom prostě nevěděli, co tam napsat. Jsem se trošku klik, ale nevadí. Tak, dáme tam metoda at edge, přidej hranu. Česky se to jmenuje hrana, takže přidej hranu. A dáme Vítka jako zdrojovej not, devel jako cílovej not a název té vazby bude přednáší. Hop, vytvořilo mi to hranu. Tohle je nějaký identifikátor toho grafu a tohle jsou unikátní, ta 4 a 8 jsou unikátní IDčka těch vertexů. To sami uděláme pro Filipa, ten by měl být vložený tady, super. A teď moc ještě... Eureka, sponzor. Eureka, Devel
a název vás bude sponzoruje. Tak, hop. Bezva, teď máme ten graf. Jestli jsem správně počítal, tak by tam měly být 4 vrcholy v tom grafu. Ukazuje to tady 4 dole. A zároveň by tam měly být 3 hrany. Jo, vidíte 3 hrany, to jsou tady. Super, takže co s tím? Máme udělaný takovýhle graf v tom Titánu. Teď se chci zeptat, kdo přednáší na Develu? Tak potřebujeme napsat nějaký dotaz v tom Gremlu. To udělám tak, že začnu od nějakého zdrojového nódu, nebo od vertexu, nebo od vrcholu. To je to samé. A já si teda jako ten nód zvolím Devel. Jak to udělám? V tom grafu ho musím nějak, nějakým způsobem najít. Takže G, Včko je najdi vertex, to je funkce najdi vertex, a my hledáme vertex, který má property name, a její hodnota je devil.cz. Tady nám to vrátí nějaký unikátní IDčko, a když chci pro kontrolu, tak nad tím zavolám ještě funkci map, která mi ukáže, jaký ty vlastnosti jsou. Takže name je devil, type je konference. Super. To máme tohleto. A další krok, abych se dostal k těm lidem, co přednášejí, tak musím jít po těch hranách. A chci hrany, které mají typ přednáší. Takže já se zase přepnu zpátky do konzole a vezmu si ten zdrojový nod, to jenom vezmu taky tu šipku nahoru, tam se nic nezměnilo, najdi mi nod v tom grafu, který má jméno devel, a teď konc chci vstupní hrany. Takže in edges, jako input edges. A ten typ těch input edges chceme přednáší. Tak, teď mi to vrátilo 2 hrany, což odpovídá tomu grafu, Filip a Vítek přednáší, takže jsou to 2 hrany, je to v pohodě. Teď ale máme jenom ty hrany, ještě nevíme prostě, kdo tam doopravdy přednáší. A na to, aby jsme věděli, kdo tam přednáší, tak se té hrany musíme zeptat. Kde je její druhý konec? To uděláme tak, že zavoláme funkci outv, jako output vertex, a bez parametrů, což mi vrátí všechny vertexy, které šly po té hraně. Mám nějaký ten zdrojový, ty hrany, a ono to vrátí všechny, co měli tu hranu přednáší. Našlo mi to tedy 2 vertexy, a když pro kontrolu nad tím zavolám tu funkci map, která ukazuje ty properties, tak vidím, že to je Vítek a Filip. Takže zhruba takhle jednoduchý je ten graf vytvořit, je jednoduchý docela se v něm, pokud teda nechcete nějaký složitější operace, v něm i orientovat nebo procházet ho, to je to správné slovo. A samozřejmě bychom mohli dělat jakýkoliv další dotazy. Najdi mi všechny nódy, které mají který mají typ konference. Vrátí mi to tady tu osmičku, abych to prokontroloval, tak zjistím, že to je devel a type je konference. Takže to byl takový úplně jednoduchý příklad, ono je docela jednoduchý s tím pracovat. Doporučuji si to vyzkoušet, opravdu to není nic těžkého. Ještě se s tím dají dělat z mnohem zajímavější kouzla, ale protože čas nás trochu tlačí, tak já bych se posunul zpátky tady k prezentaci. A jenom pro ilustraci jsem si tady připravil slide, jak vypadá dotaz na získání cross-sellových produktů k nějakému vybranému. To nahoře je gremlinový dotaz a to pod tím je ekvivalentní dotaz MySQLce. Takže jenom pro ilustraci, jak zhruba to vypadá. Je tam nahoře v tom gremlinově vidět prostě ta workflow. Dej mi, najdi mi produkt, který má tohle IDčko, dej mi k němu hrany obou typů, nebo tohle jsou vlastně vrcholy, dej mi k něm vrcholy, které jsou navázané na tenhle ten vrchol, a dej mi jejich property product ID. Je to prostě opravdu hrozně jednoduchý ve srovnání s tou MySQL. Ještě bych zmínil, že ten Titan má i RESTful API, to znamená, že nemusíte se obtěžovat s nějakou konzolí a můžete rovnou prostě se dotazovat přes RESTful API a používat úplně stejný Gremlin skript jako v té konzoli. Přesně tak, čímž samozřejmě je možnost to použít prakticky v kterýmkoliv programovacím jazyce. Co teď dál s tím? My jsme teda měli trochu naivní představu, že nás to úplně strašně spasí a nasadíme to a budeme moct dělat dotazy online z webu na tu grafovou databázi a dostávat prostě v řádech milisekund odpovědi zpátky. Zatím nám to tak bohužel úplně nefunguje, zatím pořád to musíme si někam ještě agregovat.
Ale rozhodně se k tomu chcem přiblížit. Není potřeba se zaměřovat jenom, my to samozřejmě budeme používat jednak tady na ten cross-sell, dá se to použít i na jakoukoliv jinou personalizaci obsahu, o který se tady už mluvilo. Kromě toho se to dá používat i na úplně jiný aplikace. Cisco touhle technologií analyzuje útoky na svoje sítě třeba. Cokoliv, co se dá reprezentovat těma grafama, je rozhodně lepší reprezentovat grafama, než se snažit udělat z toho nějaký relační paskvil. Je to relativně nová technologie, takže samozřejmě nějaký použití se ještě ukážou, kdo to jak použije. Jak říkám, je to nový. Ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, ale to jsem zapomněl. Nevadí. Tak to asi nebylo důležitý. Přesně tak, asi to nebylo úplně důležitý. Takže my vám děkujeme za pozornost a pokud máte nějaký dotazy, tak jsem s nima. Já bych taky rád poděkoval klukům. A dotazy před poslední přestávkou. Ahoj. Já bych se chtěl zeptat, jak je to s výkonem nebo škálovatelností toho Titánu. Děkuju. Ten Titán má zásobní backendy. Znamená to, že jako backend můžu použít třeba Cassandru, nebo Berkeley DB, nebo HBase a podobné databázové technologie. Takže ono to nemá jakoby žádný svůj storage, ale používá to tyhle ty nějaký zásobní backendy. A s Cassandrou, což je samozřejmě horizontálně škálovatelný, tak je to prakticky neomezený. Třeba jeden use case je, zkoušeli to ty frajeři, co to vymysleli, ten Titán, tak zkoušeli udělat nějaký zátěžový test a povedlo se jim dostat na nějaký miliony dotazů v jeden moment, na nějakých transakčních dotazů složitějších za prostě, když jsem se to trošku zamotal. Myšlenka toho je, že škálovatelný to je a docela i dobře, jo, takže tak. Tak ještě nějaký dotaz někde? Já jsem se chtěl jenom zeptat, tady jsem, nevím, na druhé straně. Jo. Takže to používáte, dá se to používat jakoby, jako databáze, jako že tam jsou veškerý data, nebo používáte jenom co se týče těch vazeb spíš? My to používáme jenom na ty vazby a dá se to používat na jakýkoliv data, u kterých to dává smysl, že jo? Zase ne úplně pro všechny data to dává smysl. A tady úplně nalevo. Ahoj. Ahoj. Mě by zajímalo jenom, proč jste se v toj flow toho zpracování jakoby rozhodli pro ten batch processing. Proč jste nepoužili něco postaveného jakoby nad streamama, zpracování streamů, třeba něco jako je Storm. Jakoby z jakého důvodu tam je vůbec použitý proto ten Hadoop mimo jakoby škálování toho zpracování? Já si úplně nejsem jistý, jestli rozumím té otázce. Jo, tak já bych se nějak přeformulovat. Vy uděláte to, že někam ukládáte jakoby ten objednávkový log. Ano. Ten si ukládáte někam na HDFS a odtamtud to jednou za čas nějakým batchovým procesem zpracováváte. Tak, a moje otázka zněla, jestli jste se nad tím zamýšleli a případně proč jste to, nebo jestli jste to zkusili, existují technologie, které jsou budu jmenovat třeba Storm, technologie od Twitteru, která řeší jakoby tenhle ten přístup s škálovatelností Hadoopu, ale řeší ho pro stream. To znamená, že není potřeba nic periodicky pouštět, ale máš vyloženě tuply a přes ty to chodí a... Jasně. Já ten Storm přímo neznám, přiznám si, že slyším poprývoněm. Nicméně jako batch processing je to proto, protože my potřebujeme agregovat ty data prostě najednou. My potřebujeme najít ty vazby za určitý časový období, že to není tak, že prostě nám tam jdou ty objednávky postupně, ale potřebujeme vzít třeba 200 000 objednávek a nad nima udělat nějakou agregaci a mezi tou agregací najít právě ty vazby, ten počet a tak podobně. Nevím, jestli jsem na to odpověděl, ale... Krom toho, ten Hadoop byl hrozně snadno a rychle nasaditelný do té infrastruktury, tak jak ji máme teď. My jsme ten Hadoop mohli použít s těma datama, jak je máme teď, aniž bychom měnili moc věcí okolo. Což by podle mě u Stormu úplně neklaplo. Jo. Tak další dotazy.
Když jste vybírali tu grafovou databázi, proč jste nevybrali Neo4j? Jestli jsme náhodou tenhle dotaz nečekali. My jsme potřebovali opět velký tlak na to, aby se ta nová věc co nejrychlejš nasadila a co nejrychlejš fungovala na produkčním prostředí. Neo4j není zadarmo, když to chcete použít komerčně. Nejde tady o peníze, jde o to, že my bychom museli čekat, až se někdo domluví s nějakým jejich sales týmem na nějakých podmínkách a uzavřou spolu smlouvu a pak teprve bychom to mohli začít používat na produkci. Samozřejmě existuje možnost, že v tuhle chvíli, když jsme si vyzkoušeli, jak nám vůbec grafové databáze fungují, tak se může stát, že zkusíme Neo4j a že teď už, když víme, že je to použitelné na produkci, nám bude stát za to si počkat na to, až vyřešíme s nima třeba podmínky nějaký teoreticky. Jde tam prostě o to, že jsme chtěli přeskočit tu fázi toho vyjednávání. Takže tak. Já jsem se chtěl zeptat ohledně té grafové databáze. Čím kromě případně nějaké rychlosti vám to vlastně pomohlo, jo? Protože stejně tu agregaci prostě nějakým způsobem děláte a ty výsledný data teda ukládáte do grafové databáze. Přitom by stačila buď nějaká tabulka v MySQL nebo jiné databázy, případně nějaký key value úložiště na získání těch dat nějaký rychlý. To je pravda, nicméně tady šlo hlavně o to, že my jsme to jednak chtěli vyzkoušet, to je první věc, chtěli jsme se s tím pohrát. A druhá věc je ta, že to, co říkáte, je pravda. Šlo by to nacpat do nějaký tabulky pro takový ty, pro jednoduchý dotaz typu mám tady nějaký produkt a co si k němu lidi kupují. To je v pohodě. Také to máme dokonce udělané teď, protože ten Titan není dostatečně rychlej na to, aby odpovídal v reálném čase na ty dotazy. Nicméně, co se stane v momentě, kdy si řeknu, koupil jsem si 50 Shades of Grey a koupil jsem si ten lubrikační gel. Nebo kartáčky třeba. Koupil jsem si 50 odstínů temnoty a zubní kartáčky. A teď už jsem si koupil dva produkty a chci zjistit, a co si lidi koupili přesně k týhle z té dvojici. A pak to můžu dělat pro trojice, pro čtveřice a tak dále. To už v MySQL se úplně jednoduše člověk nenamodeluje. Takže ano, pro tady tu jednoduchou v uvozovkách jednorozměrný dotaz by to šlo, taky to dokonce i máme. Ale v momentě, kdy chceme dělat nějaký složitější průchody tím grafem, tak je to už problém. A tak, jak je to teď, to máme i online na webu udělané. Takže je to dostatečně rychlý na to, aby se to dalo také použít. Tak já bych se zeptal k tomu Hadoopu. Tady ještě Ještě jsme skončili. No, stejně jako by do té databáze už ale házíte předgenerovaný data, ne? No jasně. Tak tím pádem stejně už ty kombinace i pro ten víc produktů musíte znát dopředu. Je to tak, ale my jsme jakoby neskončili. My tím, jak to máme teď, aktuálně nekončíme, že jo? My prostě... No, tomu rozumím, ale jaký je přínos té grafové databáze teda? No, přínos... Mysleli jsme, že to vyřeší náš problém a chtěli jsme si to vyzkoušet. Náš problém to úplně nevyřešilo, a vyzkoušeli jsme si to, takže... A kdybych to srovnal třeba s nějakým Redisem nebo něčím podobným, do kterého ty data nastrkáte surový a ono rovnou umí ten MapReduce, nebylo by to teda v tom případě pro vás lepší řešení? Upřímně řečeno, s Redisem jsme začali teprve nedávno, takže máme jedno... Je to další technologie, kterou si chceme vyzkoušet a doufáme, že nám vyřeší naše problémy. Ale jo, určitě to jsou validní připomínky. Takže třeba příští přednášku budeme povídat o tom, jak jsme to vyřešili s Redisem. Tady jste viděli, že Heureka jako nabírá, takže to je skrytá reklama, co všechno si v ní můžete vyzkoušet. Já jsem to teď zrovna přesně jsem o tom chtěl říct, že pokud si chcete být součástí tadyhle z toho vyzkoušení si nových technologií v produkčním komerčním prostředí, tak nabíráme, nemáme sice svoji vilu s bazénem, ale máme Xbox, pinches, gauče, boxovací pytel, trampolínu a brokovnice a když se trochu napijem, tak máme takovýho nenápadného tichýho sysadmina, který umí dělat nádherný ohňostroje a napalm a takové věci. Takže pokud byste se chtěli účastnit našeho týmu a té jízdy naší, my tomu říkáme jízda,
tak se můžete přidat, dohodnout se, stáme s Markem a on se s vámi určitě dá popovídat. Tak ještě je dotaz? Ještě nějaký dotazy? Jo, tamhle ještě. Já bych se možná zeptal k tomu Hadoopu, na čem vám to běží a jaký datový objemy tam jsou a po případě, jak je to rychlý. Jako na hardware? Prosím? Ptáš se na hardware? Nebo... Na hardware a jaký zasahujete výsledku třeba v porovnání s tím PHP plus MySQL, s tím předtím? Dobrá otázka. Mimochodem. Velmi dobrá otázka. Dobrá otázka je, co to je za server, protože já si to přesně nepamatuju, ale máme většinou kolem 32 jader, takže si myslím, že něco takového. Nicméně to porovnání v té MySQL bez zátěže, jo, jak jsme říkali, my jsme to testovali nejdříve u nás, jako na prostě... Vývojovém prostředí. Tak, a tam to trvalo zhruba 5 hodin bez toho, aniž by tam běžely nějaký další joby, které by to mohly zpomalovat. A když jsme to přesunuli do toho Hadoopu, tak to trvalo zhruba hodinu 20 minut. Takže prostě 5 hodin času. Nutno podotknout, že to běží jenom v single machine modu. Jo, zatím to máme jenom jednu mašinu, protože jsme to chtěli jenom vyzkoušet. Samozřejmě, pokud bychom to chtěli počítat rychlejš, tak stačí přidat další nody. Kdo Hadoop zná, tak určitě ví, že je to hrozně jednoduchý. A já teda doufám, že to je jednoduchý. Rozhodně závěr je, že je to výrazně výkonnější, už i jenom v tom single machine módu, než ta kombinace PHP plus MySQL. Čas nás tlačí, tak ještě jednou díky.